1. září je prvním dnem nového školního roku. My jsme s kamerou navštívili základní školu 28. října a společně s ředitelem této školy navštívili prvňáčky. Při té příležitosti jsme se zeptali na pár otázek. Pane řediteli, dneska je první školní den, kolik vám nastupuje prvňáčků? Podle zápisu by mělo nastoupit 95 žáků do první tříd, to znamená ve škole budou 4 první třídy. Je to více než minulý rok a jaká je tendence? Přibývají děti nebo spíše ubývají? No, musím říci s potěšením, že zájem rodičů poslat děti do základní školy 28. října je veliký. To znamená, já můžu s klidným svědomím říct, že o školu je veliký zájem a neustále nám přibývá počet dětí. V loňském roce počet žáků se pohyboval kolem 650. V letošním roce od září předpokládáme, že jich bude přibližně 680. Tady k tomu musíme říct, že mnoho dětí od nás odchází studovat víceletá gymnázia po 5. třídě, po případě po 7. třídě. Přesto počet žáků nám neustále stoupá. Jak jste na tom kapacitně? Máte dost tříd? Máte dost prostorů, aby ty děti se mohly učit? To je jeden problém, který je nutno řešit. Kapacita školy, neboli správně nejvyšší povolený počet žáků školy, ten máme dostatečný, ten je 800. Jenže tato kapacita školy byla stanovená kdysi dávno, v roce 95-96, kdy se vůbec ještě nepočítalo s tím, že budou speciální učebny, výpočetní techniky, počítače, hudební výchova, výtvarná výchova, fyzika, chemie. Toto všechno jsme museli zrušit, abychom pokryli potřebu žáků. Jedná se intenzivně s městským úřadem v Příbrami se zřizovatelem a v současné době mohu s potěšením říct, že se zpracovává projektová dokumentace na půdní vestavbu, vlastně něco obdobného, jako všichni znají na gymnáziu Komenského v Příbrami. No a pojďme to zakončit, na co se těší ředitel školy? Teď bych měl asi říct, že přeju učitelům, že vláda se rozhodla jim zvýšit platy. To určitě. Samozřejmě těším se na práci, těším se na spolupráci s učiteli, tak jako každoročně v každé škole se učitelé někteří mění, někdo přijde, někdo odejde. Těším se na zapojení do dalších dotačních titulů ve spolupráci s městem Příbram. Myslím, že inkluze, tento známý ožehavý problém, máme vyřešený, takže v podstatě řekl bych, těším se do práce jako každý jiný. Prvňáčkům přišel popřát a pozdravit je i starosta našeho města. A jak jemu šlo učení? Tak já nejraději vzpomínám spíš na ty školní léta toho středního vzdělávání a toho vyššího. Na té základce jsem se tak trošku trápil, musím se přiznat. Na pár otázek jsme se také zeptali přítomné zastupitelkyně magistry Brožíkové. Chtěla bych školáčkům, kteří dnes přišli do první třídy, popřát, aby ten školní rok jim proběh jenom v radostných hrátkách a rodičům, aby měli s těmi dětmi co nejméně starostí, spíš také tu radost. Já jsem sem přišla dnes na základní školu 28. října z toho důvodu, že doprovázím vnoučka do první třídy. A musím říct, že jsem ráda, že bude docházet na tuto školu, protože to kvalitní vzdělávání, které poskytuje ostatně ovšem jako všechny ostatní školy ve městě, tak vítám a doufám, že to bude ku prospěchu. Jak vzpomínáte vy na svoje školní léta? Na svoje školní léta to už je strašně dávno, ale jo, vzpomínám moc dobře, protože tam je nejdůležitější to kamarádství, které tam vzniká a které se s vámi táhne potom celý život. Na školu vzpomínám ještě z druhého úhlu, také jako učitelka, která dlouhodobě působila na školách tady ve městě Příbrami a i to mi přineslo do života hodně, protože děti, které jsem učila, mi vždycky přinesly potěchu na duši. No a pojďme to zakončit. Tady ve škole mají tak nevyhovující hřiště, nebo ne nevyhovující, ale zastaralé hřiště. Prý se chystá nějaká rekonstrukce. Tak mohu říct, působím ve školské radě této školy a za zřizovatele zároveň mohu říct, že vím, že se
snažíme, aby rekonstrukce a úpravy, které ta škola potřebuje, se nám podařily dotáhnout do konce. V současné době se jedná o to, že během pár dní přijde firma sem na školu, která už kopne do země a dlouho diskutované i ve veřejnosti města Příbram hřiště se začne předělávat, rekonstruovat. Vznikne, oproti průvodnímu projektu je sice trošku zmenšena ta možnost, která tady nastane, ale vznikne tady velice pěkná plocha s umělým povrchem, doskočiště na skok daleký, volejbalové hřiště a také 60-metrová dráha. A zřizovatel má v úmyslu, pokud za pár let finance budou dostačovat, že by se zde vytvořil i běžecký ovál pro potřeby tělesné výchovy i širší veřejnosti. Kluci, dneska je první školní den, jak se těšíte do školy? Ne. My netěšíme na kamarády. Moc ne. Já ne. Já taky ne. Já ani nevím, kde je třída, takže... Jo, těším se. Jo, docela jo. Tak na kamarády určitě, ale na to učení moc ne. Asi tak. Vůbec, ty prázdniny by byly lepší. O hodně. No a když už ve škole jste, na co nejvíce těšíte? Na tělocvik. Moc ne. A když už jsi ve škole, tak na co nejvíc teda? No tak se těším asi nejvíc. Asi na výtvarku. Prázdniny skončily a opět školní rok. Jak bude reagovat knihovna Jana Drdy? Knihovna Jana Drdy je připravena. Budou pokračovat přednášky magistriany Froňkové o dějinách umění. A do Příbramy přijede pan Rejžek se svým klubovým poslechovým pořadem Kaleidoskop, hudba, kterou v Radiožurnálu neuslyšíte. A 15. září přiletí do Příbramy Straka s listováním. Pořad se bude jmenovat Straka v říši entropie. Dále trochou zeměpisu přispěje Petr Halada vyprávěním o Severní Koreji a na samém konci září bude v knihovně Jana Drdy setkání genealogických nadšenců a inženýrka Jaroslava Dvořáková rozebere příbramské rody Bolinu a Bulinu. Zmínila jste listování, co to znamená? To je něco mimořádného, na to vás chci zvlášť pozvat. Bude to veselé, bude to chytré, bude to zábavné a je to čtení. Ale nemusíte se ničeho bát, že byste snad museli něco číst. Číst budou herci a vy se budete jenom bavit. A možná si prožijete ten krásný okamžik, kdy si řeknete aha a pochopíte něco, čemu jste vlastně celý život nerozuměli, třeba nějaký fyzikální zákon. Zjistíte, proč někteří samci nepohrdnou samičkou z igelitu. Přesvědčíte se, že nikoli řád a harmonie, ale zmatek a chaos je základ života. A dozvíte se, že i myši mají svůj názor na kvantovou fyziku. Celé to vymyslela spisovatelka a výtvarnice Markéta Baňková. Knížka se jmenuje Straka v říši entropie a nefyzikální bajky ze života. A Markéta Baňková za tuto velice originální knížku dostala i ocenění Magnesia Litera za objev roku v roce 2011. A soubor s podivným názvem Listování, který vám knížku téměř celou přečte, je takové volné sdružení profesionálních herců a můžete se s nimi potkávat na nejrůznějších místech i velmi neobvyklých. U nás to tedy bude v knihovně. Ve čtvrtek 15. září od 5 hodin odpoledne v knihovně Jana Drdy v hlavní budově na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a na dětském oddělení. No a to představení je určené hlavně pro mladé lidi od 12 let a samozřejmě pro dospělé a netrvá víc než hodinu. Těšíme se na vás. Veškeré další informace o dění v knihovně najdete na webu knihovny. Běh hasičů do svatohorských schodů je závod, který nemá v České republice obdoby. Jak vznikl, kdo ho organizuje a na co se můžete těšit v tomto ročníku, to nám prozradili jejich organizátoři. Tento závod je věnován na počest hasičům, kteří zasahovali v dubnu v roce 1978 při požáru Svaté hory.
vznikla z nápadu v mý hlavě už v roce 2006, kdy jsem měl tu možnost zúčastnit se obdobných závodů, ale ne tak na tak posvátné místo ve Varšavě nebo i v Bratislavě, kde závod dvojic, potažmo trojic, běhali s dýchacím přístrojem na vysoké budovy. A v této době mě napadla myšlenka uspořádat něco tady v Příbrami. Na organizaci tohoto závodu se podílí Sbor dobrovolných hasičů s přispěním dalších sborů. Finanční otázka tohoto závodu je velkým díky pro město Příbram a sponzorům tohoto závodu. Po stránce sportovní se připravujeme také, protože, jak již bylo řečeno, je to tradice a spoustu z nás máme rádi sport a spoustu z nás máme rádi výzvy a tudíž chceme taky závodit. Takže my si to zorganizujeme, my si zazávodíme, ale bohužel už nevyhráváme, protože konkurence je vysoká. Každý rok se snažíme udělat něco výjimečného, něco zvláštního nebo nevšedního. Letos jsme ve spolupráci s pořadateli Šalmaje připravili pro hasiče průvod. Zveme všechny hasiče, aby se zúčastnili průvodu, kde my budeme mít koňmi tahanou stříkačku v historickém obleku a půjdeme z náměstí Tomáše Garrigua Masaryka na Svatou horu. Poté už proběhne slavnostní zahájení a vlastní závod. Závod proběhne 10. září od 10.30. Divákům doporučím, aby se nacházeli v prostoru schodů, kde to je hodně atraktivní, kde svým hasičům mohou fandit. Dále hodně atraktivní místo je v cíli závodu. V sobotu 27. srpna do Příbrami přijel kamion v rámci akce Proměny života. Co to je za akci a kamion, se dozvíte v naší reportáži. Ani neřeší, na koho útočí, chce jen u mámy zaspít. Tak projekt Proměny života vznikl původně tak, že jsme chtěli uspořádat turné po celé České republice, ale zjistili jsme, že by ten náš program, vlastně, kdyby jsme přehráli celé naše album, takže by jsme nedokázali pokryt celý večer a proto jsme si začali zvát místní kapely a to tak, že vlastně přijdeme na místo a na tom místě vlastně předem si domluvíme nějakou začínající kapelu, které chceme vlastně pomoct v propagaci. Tak ten program je vlastně tak, že my přijedeme na místo s kamionem. Původní myšlenka byla taková, že přijedeme na místo třeba týden dopředu a zůstaneme tam s tím kamionem, ale podařilo se nám to úplně tak přesně zrealizovat, takže přijedeme ráno na místo, postavíme z kamionu, postavíme pódium a vlastně večer začíná samotný koncert. Teďka je to asi 10. místo a ještě do konce léta tam pár akcí máme naplánovaných, ale úplně jakože největší takovou akcí je 3. září Brno přístaviště. Tohle je takový pilotní projekt a v příštím roce určitě pokračovat budeme a navázali jsme spolupráci s kapelama i vlastně s městama, kde jsme teďka hráli a Příbram je jedním z těch měst, kde jsme byli velice spokojeni s přístupem. Naše kapela měla celkem dlouhý jako složitý vývoj, protože původně jsme se nejmenovali Simplified, ale Simplified a to jsem byl vlastně jediný člen, který hraje doteď v té kapele a postupně jsem do ní přijal svého taťku, kytaristu, protože nám ještě nebylo 18 a mohl nám kupovat pivo. A později se k nám přidal i náš basák, Vojta Marek, tak shodou náhod má stejný příjmení jako my.
A potom jsme vystřídali asi 3 bubeníky s tím, že ten poslední od nás odešel asi půl roku zpátky. Od té doby hrajeme s počítače, s bicíma. A to je tak asi k našemu vzniku. V pátek 26. srpna proběhla veřejná debata v příbramském skateparku o jeho nové podobě. Více v naší reportáži. Tak já vás tady všechny srdečně vítám. Jsem ráda, že jste přišli. Za vámi jsou návrhy, které mi chodily do kanceláře. Někteří děti přišli i osobně. Snad jenom tolik, že toto je takový, to není osamocený projekt. Je to projekt, který zapadá do celkové té myšlenky zelené páteře. Dnes jsme v příbramském skateparku a děti sem přinesly svoje návrhy, jak by skatepark mohl vypadat. Nakolik budou zapracovány v projektu, který budete připravovat? Návrhy jsou moc pěkný, je vidět, že se na tom děti poměrně vyřádili a řekl bych, schematicky je tam patrno spousta překážek, které určitě do skateparku budou zakomponovány, takže ty děti si tam ty svoje překážky určitě najdou. No, jelikož jsme na začátku, to znamená, řešíme vstupní podklady pro to, aby jsme si mohli vůbec udělat nějakou představu o tom území tady, tak ještě nemáme hrubou představu o tom designu, ale jakmile budou ty podklady, tak začneme na tom pracovat. V jakém horizontu předpokládáte, že by mohl být projekt hotový, aby ho příbramáci mohli vidět? Budeme se snažit v rámci s investorem, s městem na tom začít pracovat v co nejbližší době a předpokládá se, že by to mělo být v druhé půlce příštího roku. Tak zeptám se, vy jste doteďka provozoval skatepark tady v Příbrami, co říkáte na ten nápad radnice, aby děti přinesly své nápady a vůbec na to, že se bude rekonstruovat tento skatepark? Jsem každopádně rád za to, protože ten park vlastně dneska už je, dalo by se říct, zastaralý a je potřeba s tím něco udělat a v našich silách to prostě nebylo za tu dobu, co jsme to provozovali, ani když jsme v té poslední době zkoušeli žádat vlastně město o nějaké příspěvky, takže dneska je nové vedení na městě a určitě ten nápad k té realizaci nového parku je super, že? A doufám, že to dopadne tak, jak by mělo a že se to fakt zrealizuje, protože dřív jsme slýchali jenom sliby, ale nikdy se nic nestalo a teď vlastně je konečně šance, že ten park bude na té úrovni, na které by měl být v téhle době a ne prostě 10 let jakoby starý už. Jo. Zeptám se ještě, budete nějak spolupracovat tady na tom, na té obnově? Každopádně my, i když jsme teda neprodloužili provozování tohle areálu, tak jsme přislíbili veškerou pomoc městu, co se týče poradenství, případně nějakých kontaktů, spolupráce v rámci těch kluků, co tady jezdí, takže není problém, s čím nás osloví, tak se budeme snažit víc stříct, protože nám vlastně o to jde, aby ten park se vybudoval nový a byl opravdu na té úrovni, na které je potřeba v dnešní době, aby byl. Tak návrhů se sešlo poměrně hodně, přišla nám 100 návrhů a spoustu dětí kreslili i na místě a odměněni samozřejmě, jak jsme už slibovali, byli volnou vstupenkou na megaskluzavku, která tady bude v neděli a samozřejmě jsou všichni srdečně zváni, protože si myslím, že to bude velmi adrenalinová neděle. Tak my jsme dostali tady vstupenku na 300-metrovou klouzačku. Dostali jsme to za to, že jsme nakreslili návrh do skateparku. A taky jsme dostali bonus vstupenku na Lucii Vondráčkovou za to, že jsme se dostali na radnici a paní Alena Žiňšková dostala od nás kytku. Jako jediní jsme se dostavili na tu radnici, tak jsme dostali takový bonus. Příbramská svatohorská šalmaj se blíží, loni jsme o ní byli ochuzeni, letos bude trvat 2 dny. Je tomu tak určitě, letos jsme
vlastně mimořádně ve spolupráci, s pořadatelské spolupráci s městem Příbram se domluvili, že letosní šelmaj bude dvoudenní v rámci oslav 800 let města Příbram. Takže loni vlastně tam je na tom krásném nádvoří nově zrekonstruovaném tady být nemohla, takže teď jsme to chtěli trošku maličko dohonit i těma dvouma dnama. Znamená to tedy, že šalmaj bude na Svaté hoře dva dny? Na Svaté hoře nebude dva dny. První den bude na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami. Tam bude program od 11 hodin do 23. A potom bude druhý den standardně nebo klasicky, tak bude tady na nádvoří Svaté hory. Předpokládám, že počasí je objednané, nicméně na jaký program se můžeme těšit? Tak program je velice bohatý. Spousta interpretů, spousta umělců, spousta různých, jak se říká, taháků uměleckých, ale co bych mohl vypíchnout třeba tak na ten program, tak si myslím, že to je páteční den. Například je tam historický videomapping, je to vlastně takové vizuální zpracování prezentace historie města Příbrami. Na ní spolupracovala s námi vlastně paní doktorka Smolová, pan doktor Welfl, a doufám teda, že realizační tým, který je z Českých Budějovic, který tento videomapping připravuje, takže to bude pro všechny docela krásná podívaná, takže tímto samozřejmě všechny zvu, je to taková novinka tady v Příbrami a docela se na ní všichni těšíme. Vašku, od kdy do kdy je program v pátek a jaký čas je v sobotu? Tak v pátek je program od 11 hodin na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka do 23 hodin v bloku asi od 11 do 17 budou vystupovat školní zařízení, jak základní školy mateřské, tak gymnázia v určitých prostě takových jakoby uměleckých skečích, jako je hudba, tanec, divadlo, a budou stvárňovat nebo přibližovat nějakou historickou osobnost nebo nějakou událost příbramské historie. Potom následuje další hlavní program, který končí až ve 23 hodin večer. Vlastně s tím, že videomapping se bude ještě reprízovat. Druhý den vychází dobový průvod z náměstí TGM na Svatou horu a Svatá hora zahajuje svůj den v 10 hodin s tím, že program je opět plánován do 23 hodin do večera. Vlastně proběhne přímo při sobotní šalmaji tady na nádvoří Svaté hory. Ještě pořád se bude něco dít na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde bude vystupovat soubor Magura, který je z partnerského města z Kežmaroku, a bude tam další ještě dobově připravený program. Současně při svatohorské šalmaji tady u Březnické brány bude startovat běh hasičů do svatohorských schodů, také tradiční akce, a dále ještě v ten den Den železnice v Příbrami a 140 let trati Zdice proti Vín. Pokud byste chtěli detailně ten program vidět, tak bude na stránkách www.ginevra a nebo na stránkách města. Program je opravdu bohatý a velký dík patří samozřejmě partnerům a taky pořadatelské spolupráci a spolupráci se všem odborem města Příbram, takže jim za to všem děkujeme. O tomto víkendu můžete navštívit pravou pouťovou zábavu na návsi v Trhových Dušníkách. Čekají na vás známé atrakce jako autodrom, dětský vláček, kolotoč, řetízkáč, houpačky, střelnice a spousta dalších. Jste srdečně zváni. Samozřejmě nebudou chybět stánky s občerstvením či cukrovinkami. Pánové, přijďte své milé koupit to největší perníkové srdce z lásky a strávit zde příjemný den se svými dětmi. Tak nezapomeňte, pouť v Trhových Dušníkách bude již tento víkend. Nová oáza relaxu, zábavy, dobrého jídla, fitness a zdravého životního stylu a stylových obchůdků je v centru Příbrami. Najdete ji v zrekonstruované pasáži butiku Jana v Pražské ulici. Vejdete sem buď přímo z pěší zóny a zamíříte do prvního patra, a nebo zdobenou kovovou branou z jiráskových sadů. Typická italská atmosféra na vás dýchne například v obchodě Gugusto. Najdete zde italské potraviny, těstoviny sušené, ale i čerstvé, uzeniny, sýry, oleje, octy, lihoviny grappa, likéry limoncino, vína i výbornou italskou kávu. Otevírací doba pondělí pátek od 9.30 do 17 hodin a v sobotu od 9 do 12 hodin.
Ve vedlejším butiku Romance zase na vás dýchne francouzská Provence a vintage styl. Romance je originální obchod s bytovými dekoracemi, doplňky, dárkovými předměty a drobným stylovým nábytkem. Prostě vše pro krásný a útulný domov a vše krásné na obdarování vašich blízkých. Pondělí, pátek od 9 do 17 hodin a otevřeno je i v sobotu od 9 do 12. A nově zde najdete také obchod s bižutérií Bella Mark Prenny. Obchod je specializovaný na bižutérii, hodinky, stříbrné šperky. Najdete zde širokou škálu dárků pro všechny věkové kategorie. Otevřeno od pondělí do pátku od 9 do 17 hodin. Posedět s přáteli pak můžete u lahvinky, třeba bílého chardonnay, v kryté zahradní restauraci. Ta se nachází uprostřed pasáže. Denní nabídka hotových jídel, salátů a sladkých zákusků vám udělá příjemnou tečku za uskutečněnými nákupy ve stylových obchůdcích pasáže butiku Jana a nebo ve studiu Promine Body. Těšíme se na vaši návštěvu. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Děti dětem, tak se jmenovala akce, kterou uspořádali dobrovolní hasiči z Ohrazenice. Jednalo se o dětský závod, který byl spojený se sbírkou pro nadační fond onkoláčkům. Více v naší reportáži. Tak děti dětem je soutěž, kde pomáhali mladí hasiči. Bylo to 8 družstev tady z okolních vesnic a pomáhali dětem nemocným. Jsou to děti onkologicky nemocné a dávali jsme to na jejich konto onkoláček. V čem děti soutěžili? Takže byl to klasický požární útok, co je počítáno pro děti podle směrnic. Potom to byl překážkový běh a pak jsme udělali zvláštní takovou disciplínu a to byla soutěž jednotlivců, která byla vyhodnocena zvlášť. No a Ohrazení se druhé družstvo máme. Minuty 8,39 vteřiny. Diplom pro všechny, diplom pro každého z vás. No, tak jsme z SDH Záluží, na závodech jsme už po několikátý, výhru jsme nečekali. Jsme z Hostomic, čekali jsme dobré místo, jsme tady poprvé a líbilo se nám to tady hodně.
SDA Hostomice! Takže my jsme přijeli z Křešína, jsme tady poprvé a myslíme si, že nám to šlo docela dobře. Hasiči Křešín! Ještě nám tady pan Vidra přečte jednou, aby jsme věděli. Myslím si, že je to takové milé vrchko. Ano, je. Vybrali jsme 27 800 korun a materiální věci, které jsme dali, tak to byly vlčený ubrousky a hygienické potřeby, hračky, knížky, časopisy, prostě tím, čím bychom mohli těm dětem ulehčit trošku ten jejich život a rodinám těch dětí. My jsme to vůbec nečekali, když nás oslovili pan Kusí a čekali jsme, že to bude menší. Je to poprvé, co vlastně malá obec a takhle hasiči se rozhodli pomáhat a nazvali to krásný děti dětem. A ta částka je neskutečná, 27 800 plus ještě budou další vlastně částky za propagační předměty, takže krásná částka. Víte, jak tu částku využijete? Využíváme ji pomoci onkologicky a jinak vážně nemocným dětem, máme transparentní účet a na našich stránkách nadačního fondu Šance onkoláčkům vlastně vždycky zveřejňujeme příběhy a tam je materiální pomoc, kterou potom nakupujeme a posíláme dětem. Takže vždycky tu částku proměníme za materiální pomoc, která odchází do rodiny. Rodina nám zpátky posílá potom informace, fotku a vždycky najdete uveřejněno i na Facebooku. Kdyby náhodou diváci, kteří nás teď sledují, chtěli darovat nadaci nějakou i obnos, kam se můžou obrátit? Přímo finanční obnos, tak na stránkách je transparentní účet, takže můžou vlastně poslat částku na transparentní účet a jinak vlastně pomoc jsme založili prioritně jako materiální pomoc, kdy kamarád se onemocnil syn, my jsme jí začali pomáhat, nadační fond potom Lenka Klasnová i založila, poběží 2 roky a my opravdu proměňujeme ty finance na tu materiální pomoc. Můžete, když nahlédnete na stránky, najdete i seznamy, pomáháme nejmenším dětem, to je široké spektrum a to jsme i zapomněli zmínit, že vlastně hasiči udělali i sbírku té materiální pomoci. V uplynulém týdnu zavítal na svoji prezentaci do příbramské kovárny známý bojovník MMA Viktor Pešta. Kdo je to Viktor Pešta, nám přiblíží následující příspěvek. Po skončení prezentace jsme položili Viktorovi pár otázek. Zajímalo nás, jak se to vůbec stalo, že přijal pozvání do příbramské kovárny. Tak pozvání jsem přijal, protože tady kovárnu provozují moji kamarádi a že se snažím samozřejmě nějak pomoct, jak to jde. A celkově tomu projektu fandím. Je to něco, co si myslím, že má smysl a že to je, že tímhle směrem se trendy budou ubíhat i v budoucnosti, takže a navíc jsem odsud, vlastně jsem
jsem z Rožmitálu, takže a v Příbrami jsem byl narozený, takže jsem rád, že se tady můžu zapojit do kulturního dění, když to takhle řeknu. Tak název té přednášky, jestli tomu tak můžu říkat, byl Cesta do věvsí, takže jsem se snažil tady posluchačům nějak přiblížit, co všechno to obnášelo a jak jsem začínal s tím sportem a co všechno jsem musel udělat, abych se do toho věvsí dostal. A vlastně jsem pak odpovídal tady na dotazy, koukli jsme na nějaký video mého zápasu, kterýmu jsem přidal jako komentář, jako svůj pohled. Říkal jsem, co jsem třeba během toho zápasu, na co jsem myslel, co jsem cítil a takový ty zákulisní informace. Viktore, já se tě zeptám, když srovnáš podmínky na Floridě, v San Diego, potažmo ve Švédsku nebo u nás, tréninkový zápasník jako si ty, jak se to dá srovnat? Tak samozřejmě ten trénink tam je mnohem kvalitnější, nebo celkově ten sport tam je dál. Konec konců MMA vzniklo v Americe, takže logicky jsou prostě o krok dál. U nás prostě je to trošku jako old school ještě, i když se to pořád zlepšuje. A třeba na té Floridě zrovna to byl hrozně technický trénink, což mi vyhovovalo. Asi jsem se naučil spoustu věcí i po takové době, co to dělám. A když bych to srovnal třeba s tím švédským, kde jsem trénoval do té doby, tak tam to bylo takový víc, jsme to víc tak jako dřeli, jakoby hodně sparingu, hodně fyzičky. A až jsem se to přetrénoval vlastně několikrát. Takže řekl bych, na té Floridě jsme trénovali techničtějc a z mýho pohledu líp. Tři příbramáci, tři kamarádi se vydali na své cestovatelské dobrodružství, o kterém minulý týden přednášeli v příbramské kovárně. O své zkušenosti z těchto cest se s námi podělili. Dneska jste v kovárně prezentovali své cestovatelské výlety. O čem to bylo? Tak první přednášku jsem ukazoval náš výlet do Jordánska, kam jsme se čistě náhodou vlastně přes kamaráda dostali na týden. A jezdili jsme tam autem po celé zemi, která vlastně je hned na jih od Sýrie, kde teďka zuří vážný konflikt, takže nejdřív jsme přemýšleli, jako jestli se tam vydat, ale potom jsme zjistili, že ta země celá je bezpečná, tak jsme tam vyrazili a vůbec jsme toho nelitovali, protože právě díky tomu, že je tam takový ostych kvůli té válce, tak lidi se tam bojí jezdit a ten turismus tím, jak je nízko, tak všechny ty památky, třeba Petra, jeden ze sedmi divů světa, jsou úplně prázdný a člověk si užije takovou atmosféru toho, jak to mohlo vypadat třeba před těma, řeknu 30 lety, jako ne před 2000, ale před těma 30 lety, kde ještě ten turismus nebyl tak rozvinutý. Co vás tam nejvíce zaujalo v Jordánsku? No asi ta Petra. Je to takový stereotyp, že bych to třeba ani nečekal, protože je profláklá ta treasury, kterou člověk zná třeba z Indiana Jonese, ale skutečně to město, prostě když jsme viděli, jak je obrovský, jak to není jenom tady o tom jednom chrámu, ale o opravdu místě, kde žilo třeba 20 000 lidí uprostřed pouště, které potřebovali přežít, že jo, celý rok, jenom z vody, která naprší několikrát do roka v zimě, tak to skutečně být tam působilo hrozně mysticky. Byly tam chvíle, kdy jste se báli i něčeho? Tak určitě. Jedna z chvílí vlastně díky tomu, že jsme cestovali celkem naslepo a hledali jsme si ubytování přes couchsurfing, tak jsme narazili na všemožný lidi, který jako nikdy jsme se nedostali do žádného nebezpečí, ale byly tam chvíle, kdy jsme se trošku báli, vlastně ty lidi jsme vůbec neznali a najednou třeba slyšíme hluk z ulice a nevíme, co se venku děje, tak pak člověk si říká, jestli věří jako hodnocení na couchsurfingu tolik, aby mu svěřil svůj život, ale všechno jsme přežili a žádný problém nikde nebyl, takže určitě můžu doporučit cestovat. Taky jste tady kluci prezentovali, že jste byli na kolech ve Skotsku. Kolik jste tak ujeli denně a jak se vám tam vůbec líbilo v tom Skotsku? No tak to Skotsko jako přece jenom jsou to kopce, takže já nevím, tak průměrně třeba 70-60. Na to Skotsko jsme měli vlastně, my už takhle jezdíme jako delší dobu, na to Skotsko jsme měli nejvíc času, bylo to asi 20 dní. Takže jako v průměru tak, no, těch 60-70.
Skotsko je spojený s Lochneskou příšerou. Byli jste u jezer, kde je Lochneská příšera, viděli jste ji? No, jako viděli samozřejmě, ale nebo takhle, my jsme tam přijeli, že jo, normálně jsme dělali nějaký fotky, hledali jsme ji, ale pak až jako když jsme viděli ty fotky, tak jsme jako si tam všimli prostě někde v dálce té Lochnesky, no. A tam na tom místě jako úplně ne. To až pak jako doma, když jsme jako zkoumali opravdu. Tam jako hodně lidí tam jezdí právě ji hledat, my taky, jako byli jsme tam dost dlouho, ale neviděli jsme ji úplně přímo na místě, až právě na těch fotkách, no. Jinak Lochnes je jako krásný místo, i bez té Lochnesky. Kolik jste vezli vůbec na kolech zátěže a kolik jste toho najeli celkově? My máme takhle na zadním nosiči tak 10-15 kg, kde vezeme jídlo, pití, pak stán, spacák, karimatku, takovýhle věci. Takže je to docela znát, je to těžší než to kolo samotný. A celkem jsme najeli asi 1400 km za celý výlet. Byla to jediná výprava, nebo plánujete další výpravu na kolech? Snažíme se jezdit každý rok, takže byli jsme 2013 ve Skotsku, pak jsem byl s klukama, zašli jsme ve Švýcarsku, jeli jsme přes Německo. Minulý rok jsme byli, zašli jsme v Dánsku, jeli jsme přes Švédsko až do Osla v Norsku. A tenhle rok pojedeme do Walesu, což bude asi podobný tomu Skotsku, tak se na to těšíme moc. V neděli 28. srpna do Příbrami dorazila obří megaskluzavka. Rozprostřela se na třídě Osvobození. A jak se Příbramákům líbila, to se dozvíte v naší reportáži. Dnes v Příbrami pořádáme akci Slide Check. Jedná se o 300 metrů dlouhou vodní skluzavku, která je v České republice novinkou, tedy unikátní. A my jsme velmi rádi, že to dnes tady můžeme v Příbrami pořádat a že máme krásné počasí a lidi si přijdou na pořádnou zábavu. Musím říct, že jsme se samozřejmě inspirovali v zahraničí, kde tenhle projekt už nějakou dobu funguje. Nicméně uspořádat to tady v podmínkách, tedy u nás v České republice, bylo extrémně náročné a stojí za tím řada práce. A já jsem velmi rád, že se nám to nakonec podařilo uskutečnit, takže už dneska vlastně letos máme 6. město. My jsme se dostali do kontaktu s vedením města a musím říct, že vedení města velmi a velmi šlo pořádání této akce naproti, pomohlo se všemi organizačními záležitostmi a tak my už plánujeme příští rok 2017, ale letos tady ještě zakončíme naši šňůru příští týden v Brně a v roce 2017 se obyvatelé České republiky mohou těšit na skluzavku v řadě městech, troufám si říct si několik desítkách městech, protože plánujeme naši tur několikanásobně rozšířit. Ptám se, jak se vám líbí tady ta atrakce? No, je to tady pěkný teda. Je to dobrý, jo, dobrý, je to skvělý. Je to tady strašně boží, my si to užíváme už od rána. Byli jsme tady první, otevřeli jsme to, je to velký pořád. Je to super. Je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý nápad, oceňujeme to, je to fakt super, užíváme si to tu. A nejlepší je ten tří. Jo, super. Jo, líbí se nám to. Jestli to bezvo. Akorát ty kruhy jsme vypasovali malý. Jo, paráda to je. Je to super, je to fakt úžasný. Super, my jsme nadšený, řádíme celý den. Vám se to líbí moc. Paráda, pěkný. Dobrý nápad, za nás dobrý nápad. Takže vymažeme do fronty. No, je to super. Super, no. Hodně to jezdí, no. Užíváme si. U nás soutěžíme o volné vstupy do akvaparku a vlastně každou hodinu losujeme jednoho, dva výherce. Je to dětský a dospělý vstup na 3 hodiny a je to zcela zdar. Tady máme vlastně jednoduchý formulář, soutěžní otázku a když na ní zodpovíte správně a jste vylosováni, tak vyhrajete. Je to úplně jednoduché. Paní místostarostko, jsme tady na úžasné akci v Příbrami. Zeptám se, vyzkoušela jste si ji a můžeme se těšit na obdobné nebo na tuhle akci v příštím roce tady? Tak dobrý den, samozřejmě, že jsem si vyzkoušela tuto bezvadnou atrakci. Jela jsem jednu z prvních jízd, ještě z vedoucí areálu nového rybníka Petrou Zelenkovou, která mi s touto organizací pomáhala. A ta jízda byla úžasná a vyzkoušeli jsme vlastně to, aby se Příbramákům nic nestalo, takže ta první jízda byla taková testovací. Jak vidím, tak prostě lidi přišli, je tady obrovská účast, atmosféra skvělá a samozřejmě tyto akce do budoucna budeme podporovat a věřím to, že se určitě s organizátorama domluvíme i na příští rok. Hola,
Po 3 letech se znovu otevřely brány letního kina. Promítal se zde film Příběh kmotra, který si Příbramáci vybrali hlasováním na sociální síti. Více se dozvíte v naší reportáži. Je výjimečné promítání v letním kině za 20 korun. Myslíte si, že by mělo letní kino fungovat celé 2 měsíce? Myslím si, že by letní kino mělo fungovat celé 2 měsíce. Určitě, když se vyberou nějaké slušné filmy, třeba i pro rodiny s dětmi, tak si to najdou diváky a lidi se zase naučí sem chodit. No za 20 korun určitě. Za 20 korun si myslím, že to je paráda. Krásný večer, pohoda, určitě by to mělo být celé 2 měsíce. Je tady spousta lidí a bylo by to fajn. Můžeme. Tak já bych byl určitě pro to, aby se to promítalo furt. Je to škoda, že se to nevyužívá to kino normálně, bylo by to fajn. Každopádně zdravím všechny do Prahy a mějte se krásně. Určitě bylo by to super, bylo by to fajn si takhle sednout v letě ven a koukat do kina. Lepší než vevnitř, když je teplo. Přesně. Zeptám se, pro jaký filmy byste byli, jaký byste chtěli, aby se promítali? Nějaký romantický. Nějaký horory. Romantický a nějaký horory. No tak jako bylo by to super, kdyby se promítali 2 měsíce. A je hezký si třeba takhle sednout s přáteli do kina a kouknout na společný film. Já nevím. Já bych taky určitě byla pro to, aby se vysílalo celé 2 měsíce. Hlavně při prázdninách je to fajn relax, zajít se s kamarádama a koukat se na to. A navíc je to venku, je tady hezká příroda a může se sem kdykoliv přijít. Tak já bych taky byla pro. Já tady ty lidi mám hrozně moc ráda a prostě je to super. Já bych byl rozhodně pro, aby se promítal celý 2 měsíce a film je úplně jedno jaký, protože autorský práva jsou drahý a určitě to nikdo nezaplatí. Ale promítejte, co chcete, bude to super. Starostku, já jsem tady dneska dělal rozhovor s některými lidmi, kteří přišli do letního kina na výjimečné promítání a ty všichni by si přáli, aby se promítalo víckrát. Jak to vidíte vy? Tak já vzhledem k tomu, že pozoruji ty davy lidí, kteří přicházejí, tak samozřejmě v našem zájmu města Příbram je zprovoznit letní kino a v případě, že Příbramáci budou mít zájem o letní kino, tak já si myslím, že bychom mohli uvažovat o tom, že by se letní kino zprovoznilo v příštím roce třeba v letních prázdninách, nebo tak, jak budou prostě Příbramáci chtít a musíme samozřejmě reagovat i na počasí. V jiných městech je to tak, že podle počasí si i lidé vybírají film, takže budeme o tom vážně uvažovat a myslím si, že toto kino je prostě krásný areál uprostřed města Příbramy a já si myslím, že by se mělo využívat a samozřejmě ty filmy budeme promítat, ale musí Příbramáci projevit ten zájem. Je to skutečně složitější, pochopitelně, než dnešní promítání takzvaných digitálních filmů, protože tam skutečně je to jakýsi videopřehrávač, ale obrovský, s velikou kapacitou, pokud jde o obsah teda těch serverů. A ty staré promítačky, to je trošku taková nostalgie, protože tam se musí pracovat se 2 projektory, to znamená, a ten projektor pochopitelně není na žádném harddisku nebo podobně, ale pracuje s klasickým filmem šíře 35 mm. No a to znamená, že ten film celovečerní má průměrně 5 až 6 cívek, na té cívce je toho filmu zhruba 600 metrů, tak když si to vynásobíte, tak takový celovečerní film, který trvá hodinu a půl, pochopitelně musí mít těch cívek aspoň 5 nebo 6. No a to hlavní je, že musíte
při promítání toho jednoho dílu 20-minutového musíte si nachystat další díl, zase dalších 600 metrů, do druhého promítacího stroje. No a to se to člověk naběhá a hlavně, aby vám to všechno fungovalo, protože to mechanika. Té elektroniky je tam minimálně u těch starých promítacích strojů, ale je to všecko o mechanice. Prostě pochopitelně jsou to stroje. A ty stroje skutečně mají životnost, já nevím, 50-100 let taky a furt běhají, nebo stále běhali, já říkám furt po staru, ale zkrátka tohleto všecko je věc, která člověka baví a mě to baví z toho důvodu, že já promítačem jsem už od 16 let věku a dneska je mi 84 a ještě dneska, dnešního dne, tady promítám v letním kině, kde jsem v podstatě celou tu éru toho letního kina strávil tady v té promítací kabině. Od toho okamžiku, kdy se kino postavilo, to bylo v těch 70. letech, až do roku 2011, jsem tady skutečně strávil opravdu celou tu sezonu teda toho letního kina, což je tak zhruba mezi červnem a srpnem. Takže dneska, pochopitelně po těch x letech, jsem celý rozechvělý, jestli mi to všechno vyjde, jestli to bude fungovat tak, jak by mělo. A musí mi teda samozřejmě personál a spolupracovníci držet palce. Je to skutečně, po těch x letech je to nostalgická opravdu záležitost. Takže doufám, že to dobře dopadne dneska. Ty vole, já myslím, že v civilizovaných zemích se tyhle věci řeší penězma. My jsme v srdci Evropy, pomůžu se zastávat prdl světa. Je to ono. Nástroj snahy Petr Novák Revival a ostatní kapely jste mohli slyšet v neděli na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v rámci kulturního léta Příbram. Více v reportáži. Nádherná práce, stejně jako loni 35 stupňů ve stínu, stejně jako loni nástroj snahy 100% připravený. 800 let města, Big Beat, nádherná práce, nic víc si nemůžeme přát. Původní odhady byly takový, že tady budu sám, já, zvukař, nástroj snahy. Dneska je nás tady 100 a myslím si, ještě v průběhu odpoledne a večera se sejdou další lidi, kteří přijdou podpořit tuhle tu krásnou myšlenku. Wow! To už se nikdo z nás ani nepamatuje, ale dá se říct, že na Gimplu jsme to nějak dali dokupy a od té doby to držíme jakž takž. Můžu to upřesnit? No, kapela Nástroj snahy vznikla v roce 1993 v létě a já jsem tam nastoupil v roce 1994, takže já si to pamatuju, že jsem byl první jakoby člen, který... První náplava. Který dostoupil od vzniku. No, hrajeme tady podruhý, i loni, i letos se nám tady líbilo, počasí dokonalý až moc. Tak Příbrami nejlepší bude 16. září v Junior klubu, bude to takový náš hlavní koncert roku, určitě všichni přijďte, zveme vás. Určitě přijďte, bude to bezva. Povídej, jestli tě mám nějak víc než já. Jestli když večer jdeš spát, ti polibek dám. Tak jako já, to už je dávno, tak povídej, ty povídej. Povídej, nechám tě být, vždyť mě tě tak rád. Petr Novák Revival vzniknul asi tak před třema rokama na zahradě v Hollywoodu, kdy zkoušeli u mě různé kapely a hráli tam a já jsem si s nima zahrál a tak nějak jsme to tam dali dohromady, upekli s Honzou Jehličkou, s Angelovem a
tenkrát ještě s Kopičkou. No, teďka vlastně, tím, že už hrajeme 3 roky, tak zase kapelu jsem teďka trošku převobsadil, protože kluci nějaký nemohli, tak vlastně dneska tady hrajeme v úplně novým obsazení, je to hodně kluků, je tam vlastně z Hraček, který budou asi diváci znát, Karel Vršecký, Jirka Štěpán, Láďa Petrán, který se mnou hraje furt, a máme mladýho baskytaristu, asi 16-letýho Josefiho Richarda, tak to je taková lahůdka dneska. A jinak Petr Novák, já hraju krásný, myslím si, že hezký pořad o něm. Udělal jsem takový komponovaný pořad, kde o něm vyprávím, kde vyprávím o jeho životě a hraju vlastně všechny jeho hity, ale hlavně i hity, které nejsou dost známý. Takže ho dávám trošku zpátky do povědomí, vyprávím teda, jak říkám, o jeho životě, o jeho profesním životě, o jeho láskách, o jeho manželce a dávám tam různý takový pikantnosti i z jeho života. Takže na to bych chtěl určitě příbramský diváky pozvat, ještě nevím kam, ale bude to možná, jak se jmenuje ten klub tadyhle u Zrůpu. Tam jsem se domluval s Robertem Hrabým, tak možná, že to bude před Vánoci tam. No a jinak přeju hezký poslech a kdo tady bude, tak snad se mu to bude líbit. No, hrajeme ho s láskou Petra a hlavně říkám, hraju ho, protože moc se nehraje, jo, trošku se na něj zapomíná a nezaslouží si to. Je to jeden z našich nejlepších beatových zpěváků, prostě tak to je. Takový číslo 26 prodávali holky svoji čest. Okno, který skrývá Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Non-stop Sport Bar Ticket v Křižáku, 7 velkoplošných obrazovek, O2 TV program, klimatizované prostředí, pivo Staropramen a Kozel 11. Non-stop nabídka jídel, jako je smažák nebo pečené vepřové koleno. Každý první víkend v měsíci ve Sport Baru Ticket v Křižáku hraje Oldies, ale střídají se tady i různé kapely. V blízké době zde bude i pořad Na stojáka s Lukášem Pavláskem a Ester Kočičkovou. Sport Bar Ticket v Křižáku je zčásti nekuřácký a přístupný hostům v jakékoliv denní nebo noční době.